Přátelé, paradoxem dnešní doby je, že firmy mají k dispozici více AI nástrojů než kdy dříve. Ale jejich skutečné využití v každodenní práci zůstává překvapivě nízké. Právě proto dnes neřešíme ani tak technologii, jako spíše změnu myšlení a pracovních návyků. Naším dnešním hostem je Miloslav Brzák, šéf a kapitán společnosti Enter AI, a já se moc těším, co nového se o AI a způsobu nové práce dozvím. Milo, vítej ve studiu. Ahoj. Ahoj, zdravím vás. Ahoj. Petře, krásný dobrý den i tobě. Nazdar, Jirko. Používáš AI? Já používám AI. No tak to je krásné. To je krásné. No tak to máš možná právo první otázky. Právo první otázky. Tak jdem na to. Hele, já mám hned takové téma. Nevím, panové, jestli jste zaznamenali v minulém týdnu, tuším, že to bylo v médiích nebo respektive na sociálních sítích, že společnost Product Board výrazně redukuje, nebo platforma Product Board výrazně redukuje počty zaměstnanců až o 30%. A je to z důvodu toho, že jako ten CEO, když jsem četl ten příspěvek, tak říká, měníme se AI only, AI first a tak dále. I když třeba neznáme teď to pozadí úplně tady tohodle, čeho to může být signál, co zatím může stát a co pravděpodobně ten majitel nebo ti majitelé té firmy nebo té platformy zatím vidí a co bude následovat? Tak nemůžu přímo mluvit v podstatě za Product Board, Nechci mluvit za Product Board, jenom že to prostě nějaký signál, situace, je to nějaký signál, je to tak nějaký stav, který byl a teď pomocí AI něco chcou nastavit. Co si myslíš, že zatím je? rozmapa, strategie a v podstatě nějaká vize. OK. A můžeme jít třeba víc do detailů? Určitě. Tak v podstatě máš určitě jako úrovně toho, jakým způsobem vlastně zvládáš svou práci a nějaké procesy, a když v podstatě jsi schopný velmi dobře identifikovat, jakým způsobem máš nějakou rutinu a jsi velmi dobře schopen například specifikovat a definovat, jak například nějaký agent nebo nějaká automatizace funguje, tak najednou se ti můžou otevřít vlastně dveře k tomu, aby si mohl třeba firmu zjednodušit, zlepšit, a jsme kapitalisti, takže prostě lidská práce je drahá, a pokud vlastně majitel vidí vlastně tuhletu příležitost a vidíme to na trhu více firem, tak se to samozřejmě děje a nebudu nic nalhávat, je to prostě přirozená věc, která s náma půjde. By the way, a dá se to udělat takhle lusknutím prstu. Je mi úplně jasný, že zatím je nějaká strategie, že to pánové nevymysleli jako na lusknutí prstu, jo? Ale podle toho článku jsem četl, že ten proces změny bude velmi rychlý, takže podle mě se nebavíme o tom, že tam 30% skončí během 2 let, že to bude fakt rychlovka. Dá se to vůbec jako takhle poměrně rychle, ta transformace, ten přechod na AI nebo přechod na nástroje, které mi ulehčí práci a já pak ušetřím 30% zaměstnanců, je to opravdu tak jednoduché, rychle, jak to na první pohled vypadá? Není. Okay. Je to 90% pilotů, který vlastně takhle vznikají, tak většinou mají fail. Jo. A ta logika je primárně o tom, že ty věci musí být kontinuální a mít vlastně jasné definice, a není to o nástroji, není to vlastně o tom softwaru, ale je to právě o tom, že má firma dobře zmapovaný proces a chápe, jakým způsobem ta práce má vypadat. No, já na to navážu, protože to je zajímavá informace. Ještě před pár měsíci se říkalo, že když zavedeme AI, tak naši lidé budou dělat věci, které je baví, a ty, které je nebaví, bude dělat AI. Ale dneska teda se už dozvídáme to, že Product Board anebo jiná společnost škrtne 30% svých pracovních pozic. Není to teda ohrožení toho pracovního trhu? No je jasný, že se bude transformovat, jako nenahávejme si to. Jo, v podstatě vemte si to, když si podíváte na stejný moment 360 dní zpátky, tak jsme vůbec netušili, že tady přijde technologie agentů, kteří si budou vytvářet svoji vlastní víru na malinké krabičce, kterou si víceméně může nainstalovat každý 16letý kluk. Takže opravdu ta technologie jde velmi rychle dopředu a je třeba to reflektovat a chápat, že ty změny přijdou. No, na jedné straně máme tyhle globální firmy, které AI zavádějí, říkají, už jsme AI first, a na druhé straně máme ty běžné firmy, které možná o AI vědí, možná taky ne, ale přešlapují na místě. Co si myslíš, že je jako takovým nejčastějším blokátorem, místem, kde firmy v zavádění AI selhávají?
Začínají nástrojem a nepřemýšlí nad tím, jak vlastně jejich práce funguje, v jakým způsobem se dá třeba zlepšit a zefektivnit, protože ne všechno, to není žádná kouzelná hůlka, která za nás něco vyřeší. Je to prostě jenom nástroj. Jo, a stejně jako šroubová kleště, který máš v garáži, tak prostě pokud je neumíš používat, tak si tu prasklou gumu na pneumatice neopravíš. Musíš prostě rozumět tomu, že když máš šroubek, tak vlastně povolený, tak potřebuješ vzít ne křížový šroubovák, ale prostě plochý a v podstatě dotáhnout tu věc, protože to je pro tebe automatické. A v tom je ta logika, jo? Že vlastně neřešíš tu věc, ale řešíš vlastně ten problém, který to dokáže vyřešit. No a když to možná jako odzumujeme, tak je to možná jako o procesech, když to tak poslouchám. Určitě. O procesech. Určitě. Když ta firma nemá pojmenované a popsané procesy, tak ten nástroj až tak nepomůže. Nebo možná jako vůbec jí nepomůže, že? No, on totiž takhle, to, čemu se věnujeme, se neustále vyvíjí a my nad tím neustále musíme za bezesných nocí občas přemýšlet, proč se ty věci nedějou a jak se dějou a jak se vlastně k ním vůbec přistupovat. A velmi se v tom vyvíjíme, v tom, jak vůbec chápeme to, co děláme dneska. A vlastně předtím vůbec vlastně na to, co jsme došli k tomu, je, že nemůžeme bez mapování procesů v podstatě dělat naši práci, to znamená být nějaké workshopy, a kde jsme schopni od nějakého elementárního zavádění vlastně nástrojů do nějakých pokročilejších automatizací a agentů, tak v podstatě vůbec tady před tímhle vlastně musí existovat nějaký change management a vůbec chuť v podstatě nějakým způsobem iniciovat změnu. A jsou vícero cest. Jo. Jedna z těch cest je zkrátka vizionářský CEO, což můžu říct, že vlastně u nejlepších projektů, na kterých jsme pracovali, tak je to v podstatě CEO, který řekne, ale chci se tímto oborem jako zabývat, má to pro nás jasný signál v tom, že nás to jako firmu může zlepšit a víme, že máme v podstatě kapacity, které nestíháme a potřebujeme zkrátka zavést něco, co nám s tím pomůže. A vaše firma pomáhá školit nebo dělá workshopy pro firmy, tak aby AI adoptovali, popisujete procesy, zároveň k tomu mapujete konkrétní nástroje a vybíráte vhodné lidi, je to tak? A my jsme úplně nejradši dělali jenom tvrdou exekuci, jo, prostě zavádět systémy a prostě vysvětlit, jak lidem prostě může nějaká věc pomoct a práci, co dělali třeba 20 let stejně, tak najednou ji vyřeší víceméně za minutu, jo, kterou třeba dělali hodinu a ty momenty jsou super, právě to jsou ty aha momenty a to je to, co nás na tom hrozně moc baví, anebo právě projekty, které k nám od firem přichází na agenty a řešení, ale to důležité a to, co musí tady tomuto předejít, je vůbec vlastně to mapování procesu, jasně mít to definované a vědět, kde nám ještě schází data, které data jsou neuspořádané, kde nemáme zdroje a v podstatě začít na těchto soft věcech, aby ty věci, které mají mít potom dopad, tak aby neskončily v těch 90% projektů, které vlastně jsou jako failem. Já jsem jenom chtěl doplnit a předat to na tebe, že tohle je vlastně jako téma jakéhokoliv našeho podcastu, kde řešíme software. Je to tak? Je to tak, ale mě zajímá, proč je 90% failů, co je to nejdůležitější, protože kam mířím, protože já si myslím, že tou největší bariérou je prostě člověk. V tom smyslu, že kolem je to jako strašně jako fičí v médiích, na sociálních sítích, AI, všichni jsme moderní, chceme být moderní a tak dále. Já se to teď snažím trošku zjednodušit pro posluchače možná, kteří úplně nemají ty zkušenosti. A teď, jak se v tom mám vyznat? Jakoby, jo? Ty už tady několikrát říkal, začátek je jako proces a tak dále, ale upřímně pro spoustu lidí i top managementu, a nebavím se teď o globálních firmách, ale bavím se o menších firmách, je v podstatě proces, nebo oni neví vůbec, jako kde mají začít. Neví vlastně, co mají dělat. Jako přesně jak říkáš, tak oni vezmou, stáhnou si nějakou apku, stáhnou si chat a teď tam začnou s tím nějak jako pracovat a zjistí, že tam, kde tlačí bota, vlastně to jim to nevyřeší. Tím pádem pak se to stává bariérou, jakoby si myslím. To znamená, jak se v tom vyznat? Otázka zní. A možná je nutná pomoc zvenku, dle mého názoru v tomto případě možná z pohledu efektivity ano. Tak v podstatě to, co se dělo třeba minulý rok, tak byly vlastně ve firmách většinou pilotní workshopy, kdy se vzala nějaká skupinka lidí, naučila se nějaký nástroj, jak vlastně nějaký odpovídač například, jo, nebo prostě dohledávání dokumentů a v podstatě tím to skončilo a vlastně firma se nechala v tomto procesu. Což znamená, že vlastně máte ve firmě lidi, kteří jsou lídři, kteří tu technologii baví a nadšeně něco vymýšlejí a vibe codují a podobně. Na druhé straně máš v podstatě lidi, kteří
nechci říct, že jsou outsideri, ale v podstatě nedokázali to pochopit a je to, řekněme si to na rovinu, je to prostě složité pro lidi, kteří vlastně ty nástroje vidí poprvé, podruhé a 20 let dělají svoji práci stejně kontinuálně, tak je to pro ně obrovská změna. Takže v tom je jakoby ten jeden z těch problémů. Nemůže to vyřešit, my jsme se to, Mírko, pamatuješ, bavili taky v nějakém podcastu s někým. IT ambasador, AI ambasador, nebo nazýváme to ambasador aplikací, to je úplně jedno, a tam ambasador AI transformace. Setkali jste se s takovouhle osobností jako ve firmách, nebo bývá pravidlem, nebo může třeba v průběhu nějakých konzultací s váma vypadnout, že toto by mohl být ten pravý člověk, který to teď bude tlačit dopředu? Jasně, tak asi bych to nechtěl hlavně nazývat, co děláme konzultací. A je to primárně o tom, že řešíme to, jak vůbec ve firmě fungují procesy. Jo, proto máme vlastně strategický meeting. A strategický meeting je něco, co je vlastně kick-off, protože aby ta věc opravdu fungovala ve firmě, začínáme od boardu, začínáme od CEO a od těch nejdůležitějších stakeholderů. A logika je v podstatě pochopit, kde je firma dneska, co už se v té firmě stalo, jaké jsou v podstatě povolené postupy, praktiky a podobně, jaká je vize vůbec firmy, kam chceme vlastně jakoby dojít a zjistit jakoby ty kroky, konkrétní dílčí, jak k ním přijít. A to asi nejzásadnější je, že v podstatě my to stavíme do takové určité jako pyramidy, jo, kde máš vlastně jednoduché věci, které se dají v podstatě sepsat a vlastně management je většinou jako dobře dokáže definovat. S tímhle tím problém není. Jo? A v podstatě my se stavíme do nějaké pyramidy od nějakých nejjednodušších věcí do náročnější a v podstatě, když tuto věc vidíme, tak víme, že OK, tak na tohle si nastavíme série workshopů, tyhle budou řešit tyhle ty konkrétní věci, done. A máme tu spodní vrstvu. To je důležité, ale co management řeší, a dneska to v podstatě nikdo nedělá, je tyto věci změřit. Takže v podstatě chápat to, v jakém stavu je firma na začátku, což děláme takzvaným AI auditem, a změřit vlastně ten stav po 3 měsících po workshopech, a to nejdůležitější je změřit to i třeba po půl roce a dále. No a jak to vychází tedy datově průměrně u vašich klientů? Máme data z minulého roku, a to primárně kvůli toho, že opravdu se snažíme držet si ten odstup, protože to je to nejdůležitější, neřešíme nadšení. A bavíme se o 40 minutách týdně v rámci jako rutinních tasků a z nějakých 17% používání nástrojů přeskakujeme na 85 zhruba. Jo, že vlastně v rámci denního využívání. A to, co chci určitě zmínit, je v rámci tohohle, protože jsme se bavili o těch obavách, jo. Já si to opravdu nemyslím, jo. Jako nebavíme se tady o tom, že by nikomu upadla polovina pracovní doby. Jo, to si fakt nemyslím. Ty kroky budou postupné. Samozřejmě, a to asi vidíte vlastně, dneska zase vyšel OpenAI agenti a všechny tyhle ty služby vlastně víceméně mají agentní systémy, Copilot ho má taky. A tak to už bude jako další stupeň, jo. To už je vlastně operační vrstva nad vaší prací. Ale to nejzásadnější i u těchto věcí je, že vy si dokážete dobře definovat, co vlastně chcete řešit. Abyste si to definovali, tak se zase vrátíme úplně na začátek. Potřebujeme postavit ten problém na první místo a to vlastně pochopit, jaký ten problém máme, jak si představujeme to řešení. To, co je mezi tím, to už je jenom nástroje. Ono, ty to krásně popisuješ a jak kdybych to měl shrnout, tak to, kde vidím ten problém já v používání AI, je právě v tom, že v tom není systém. To znamená, já pokud jako neznám ten proces, nevím, jak a přesně co dělám, tak když si ten uživatel sedne k nějakému jakémukoliv AI nástroji, tak zjistí, že de facto jako neví, co s tím má dělat. A potom, když se mu ukáže, no můžete udělat například tohle to můžete zautomatizovat, můžete potom chtít tohle anebo tohle, tak ty lidi řeknou, wow, to je zajímavé, to jsem jako nevěděl nebo nevěděla, že to potom nástroji mohou vůbec chtít. Ale bez toho zmapování procesu, o kterém se celou dobu bavíme, to v podstatě jako ani nikdy nemůže fungovat. No, může to fungovat náhodile. Náhodile, jo? Ano. Ale to nechceme. My chceme v podstatě vytvořit nějakou dlouhodobou vlastně adopci, aby v podstatě ty věci dávaly smysl. A na to se můžeš podívat z více směrů. Jo? Podívej se třeba na Microsoft, který v podstatě, nebo i další jako jazykové modely jsou víceméně využívané jako nějaký chytrý vyhledávač. Jo? Z 90%. Jo? A poté vlastně jenom nějaká velmi nepatrná část lidí to používá například jako nějakou znalostní bázi na svoji práci. Jo? A pak už jenom velmi malá část lidí je používá k nějaké jako pokročilejší, já nevím, agentizaci, co si prostě vymyslíš. Jo? Ale díky tomu, že vlastně ta adapce je fakt jako náročná a není to jednoduchý proces a bude nás to probíhat dlouhou dobu, tak je fakt důležité být střízlivý a v podstatě vnímat to, že to bude jako postupný ten náběh. Jo?
Hraje nějakou zásadní roli i bezpečnost dat, bezpečnost systému právě v adopci AI technologie do firem? Jsou to vlastně 3 nejzásadnější věci, které s firmama řešíme. Takže vlastně diverzifikace vlastně vzdělání. Jo, máme tady Zdeničku na přepážce, která v podstatě nezná, co to jsou Teamsy ještě. A jsem nechtěl urazit někoho, ale jsem mi to řekl názorně. A pak tam je vlastně člověk, který si prošel kurzy vibe codingu a vymýšlí tam prostě nějakou aplikaci napojenou na firemní data bez vědomí IT. Jo, takže v podstatě srovnat tady tohleto je vlastně elementární věc. A druhá věc, ta důležitá, je právě governance a bezpečnost. Takže v podstatě, aby ta změna ve firmě byla řízená, byly tam jasné pravidla a my tomu říkáme semafor, takže v podstatě, abys věděl, jaké data kam můžeš dávat a kam nemůžeš. A což vlastně na to má i vliv AI Act, který teďka bude přicházet. No a v poslední době, poslední část je v podstatě nějaká kontinuita a nějaký program a schopnost vlastně ty věci změřit. Já jsem někde slyšel, že právě když jsou ve firmě ambasadoři, nebo prostě různé stupně lidí, někdo je ambasador, někdo vibe kóduje a někdo s tím ještě nepřišel do styku, takže v podstatě tohle jako je horší, než kdyby to firma vůbec nepoužívala. Že se musí dát jasný systém a AI adoptovat nebo rolovat do firmy řízeně, a ne tak, aby si každý ten nástroj používal, jak chce, kdy chce a jaký chce, bez vědomí IT, tak jak ty si to schválil. Vidíš to stejně? No vidím to tak, že v podstatě ambasador je vlastně jako dobrovolná pozice ve firmě, jo, že prostě šéf vidí, tak Jirka tady prostě s tímhletím umí dělat super, tak možná by se tomu mohlo jako ve firmě nějak věnovat a ostatní za ním můžou přijít. Ale ten člověk vlastně nemá nějakou dedikaci, nemá v podstatě na tu věc vzdělání a není na to připravený. Takže my letos spouštíme program Chief AI Officer, který v podstatě vznikl na bázi toho, že to, co my děláme, se hází jako horký brambor mezi HR, mezi IT a provozního ředitele a v podstatě nikdo pořádně neví, jako kdo by tu věc měl uchopit. A stejně jako v 90kách po psacích strojích prostě přišla nová pozice ITáka, jo, který drží server prostě a systémy ve firmě, tak úplně stejně vznikne vlastně CAO, což je v podstatě role, která má tuhletu governance. A my si myslíme, že právě tady tato osoba by měla být vlastně zodpovědná. Hrozně dlouho jsme se snažili na to přijít. Já se tomu říká jak strašně dlouho, jsme fakt hledali to slovo, ale tohle asi bude to nejlepší. Ale logika je v podstatě to, že to je ten člověk, který drží tu zodpovědnost ve firmě, v podstatě mapuje to, jaké konkrétní procesy fungují, doměřují ty procesy a my jsme v podstatě v té chvíli jeho partnerem a vlastně pod ním jsou až delegovaní ti lidé, kteří jsou ti ambasadoři v těch týmech a ti na něho právě mají jako report. Shodneme se, že by měl být součástí boardu, pokud mu říkáme CAO, tak asi jo. Čerstvá zkušenost, teď jsme měli 2 strategické workshopy v průmyslových firmách. By the way, my se právě průmyslovým firmám výrobním věnujeme nejvíce, protože si myslím, že ty firmy potřebují teďka obrovsky ulevit od starostí, ať už od covidu, co se jim všechno v podstatě táhne, jo, prostě a teď paliva a podobně. Takže vlastně, jestli jim můžeme pomoci, tak já věřím to, co může české firmy nakopnout, jsme exportní ekonomika, tak je právě jako digitalizace. A aby ta digitalizace, ať už pomocí AI mohla nastat, tak to je důležité opravdu dokázat si ty věci zmapovat a mít jasný směr a mít ideálně toho dedikovaného člověka. Takže se k tomu vrátím. V pátek v podstatě na strategickém meetingu vlastně CEO řekl, práskl do stolu, hele, budeme tady mít člověka, dedikovaná prostě pozice, hlavní pracovní poměr, spuštíme výběrové řízení a bude součástí právě exekutivy firmy. Hele, mohl bys nám představit nějaký use case? Nemusíme jmenovat firmu, něco, co tě napadne, něco, co ti utkvělo v paměti z vašich realizačních prací, spolupráci s firmama a hlavně jako jaký je stav před, po, co se událo, nějak trošku popsat tu cestu k tomu výsledku, kam došla ta firma s vámi. Tak logika je v podstatě, u většiny projektů jsme stále u té první fáze, jo, a fakt buďme střízliví, jo, ta změna prostě bude kontinuální. A to je primárně to, aby jsme vlastně prošli plošnými workshopy, které jsou založené na tom, že v podstatě vytvoříme v lidech jako znalost toho, jo, identifikovat si svůj vlastní problém a přemýšlet nad tou prací, jo, jiným způsobem. To znamená definice, pak se vlastně nějaký nástroj tu práci udělá a pak to důležité, dokázat si tu práci zkontrolovat. Jo, a v podstatě vůbec jako naučit lidi pracovat tímto způsobem, tak je
to teďka nejzásadnější. Takže u většiny našich partnerů pracujeme primárně teďka ve workshopové části a z té workshopové části, když víme, že ty věci už fungují, tak můžeme pokračovat do nějakých znalostních hlav, jo, prostě chatbotů a automatizací agentů, jo, ale ten prostě vývoj musí jít postupně. A Milo, když se Petr ptal na nějaký konkrétní use case, tak myslím, že nejsem daleko od pravdy, když řeknu, že se obecně AI posunula z té generativní části do té agentické. O tom se dneska mluví, ale co si konkrétně máme představit pod tím agentická AI a jak může teda AI agent pomoci HR? Co se dá všechno naagentovat, naagentit, automatizovat? Tak jako fantazii se meze nekladou, to je asi určitě jedna věc a myslím si, že určitě příprava na interview v podstatě my připravíme specifické otázky, dokázat si o tom daném člověku zjistit ty informace. Jo, v podstatě můžete si udělat flow a dneska si dokážete udělat i vlastně jenom definicí, jo, že se vlastně automaticky postaví v podstatě v rámci toho, že tady máš jméno člověka, tady máš jeho CVčko, připrav mi k tomu prostě podrobné otázky, rovnou mi dělej okamžitě záznam, já ti ten záznam dodám v podstatě do té aplikace třeba, nebo to už může být napojené a v podstatě vyhodnotí celé to interview, připraví vlastně nějaký jako decision making, jestli ten člověk může jít do druhého kola. Samozřejmě, což tam mít osobní názor, není to o tom, že vlastně necháš nějaký stroj něco vyhodnotit, ale vlastně celou tu přípravu prostě a ten backup práce, kterou ty zatím víceméně odklikáváš, tak tohle dokáže velmi jednoduše třeba agent řešit. No a dokonce prý dělá teda i pohovory. Že navolává a udělá takový jako nějaký pilotní pohovor. Setkal jsi se s tím? Já nevím, mi to připadne úplně bláznivý, jako vždycky to, co vždycky v Enter říkáme, je zásadní věc, je, že to je vlastně člověk a stroj. A u člověka by měla vždycky zůstat ta empatie, v podstatě intuice, zkušenosti, které vlastně v rámci té práce má a vlastně ten rozhodovací proces a v podstatě využít ty nástroje k tomu, ať za tebe vyřeší to, co je předtím. Jo, to je asi ta základní logika, takže jsem zásadně proti tomu. Ten člověk by měl být v každém případě vždycky nad tím strojem. Tak to říkáš krásně. Tak my tady ještě nějakou dobu budeme. No snad. Máš nějaký konkrétní příklady aplikací, které ty osobně máš rád, používáš je dneska a denně a naši posluchači je můžou využít taky k tomu, co dělají, ať už k biznisu, k osobním věcem. Jaký jsou dneska trendy mimo ChatGPT? Ale víceméně jsou to jako závody Formule 1, takže neustále vlastně přichází nějaké nové věci a je složité si vlastně vybrat jakoby ten kvalitní nástroj, protože nikdy nevíš, co přijde vlastně za chvilku. Jo, máš prostě 3-4 firmy na trhu, které víceméně něco dělají, ale i když mi to můžou někteří lidi za zle, já jsem jako velký fanoušek Microsoftu a to primárně z toho důvodu, že 98% firm v Česku ho víceméně používá, je to pro ně jako bezpečná vrstva a dneska už zvládá obrovské množství věcí, které zvládá. No, ty si to pojmenoval krásně, jsou to závody Formule 1, anebo možná ještě lépe, je to prostě raketový závod. A já sám mám dost často pocit, a to používám AI dnes a denně, neumím si bez ní život představit, používám x aplikací, ale furt mám pocit, že mi ujíždí vlak. Že to nestěm, protože přesně, jak ty říkáš, těch nástrojů je tolik, to znamená, když chci zůstat informovaný v oboru, chci mít prostě nějaký přehled, co, koho, jaký server mám sledovat, kde se mám dívat na novinky v AI, kde mám hledat nové aplikace, které mi pomůžou v náboru, v HR, v rozhodování, v managementu, leadershipu. A neměl bys jít na to trošku z té druhé strany, právě, co už tady dneska padlo? Právě. Neměl bys na to jít, ne, jako nepotřebuješ přece znát jako seznam aplikací, co řešit. Pořád se bavíme o tom problému, o kterém jsme se tady bavili. No jasně. To znamená, vím, že mi někde, nevím, mám pocit, že něco dělám zbytečně dlouho, něco dělám opakovaně a dělám to ručně, nebo tedy bez použití nějakého nástroje. Tak si řeknu, OK, tak potřebuju, nebo poohlídnu se potom, jestli neexistuje nástroj, který by mi vyřešil tuhle rutinu. A nebo který to dělá líp. A podle mě, jo. Podle mě to zůstat fresh je o tom, přemýšlet nad tím, co během toho dne dělám a opakovaně přemýšlet nad tím, jestli bych na to nemohl použít AI nástroj. Jasně. Třeba, já nevím, z 90% vyhodnotíš, že ne. Ale těch 10% nebo prostě to jedno z 10. A nebo jinak. A co když hledám lepší rozumíš, nástroj? teď jsem tě nechtěl, ale to jsem se naučil tady Můžu od našeho hosta dneska. Za těch 25 minut. Jestli existuje jedna věc, která je strašně jednoduchá a velká propast, tak je to technologické bubliny. To znamená, že v podstatě během prostě několika minut s tím, že prostě scrolluješ nějaký LinkedIn nebo cokoliv, tak se najednou myslíš, že prostě všemu rozumíš. Jdeš na jeden workshop a najednou seš král IT a víš, jak máš dělat aplikace a všechno
ale vlastně je velmi jednoduché v podstatě se nedokázat pak koukat na ostatní, protože bavíme se o tom fakt reálně. 90% lidí ty věci nepoužívá, možná i větší množství. Jo, a ten proces bude velmi pomalý a je to u každého jiná. A není to o tom, že je to třeba ajťák, je to primárně, ale třeba moje máma mě vždycky překvapí, jako jak použije nějaký nástroj, jo, a je to úplně super, jo, a to nikdy na žádném programu nebyla, jo, a přitom to je super kreativní. A v rámci těch workshopů, to jsem možná chtěl ještě doříct, tím, že vlastně stavíme tu definici problému na první místo, na ten piedestal, tak ten člověk, který se na začátku toho workshopu zdá jako ten největší loser, ale vlastně víceméně si myslí, že tomu jako skeptik, že tomu vlastně nerozumí ty dané věci, tak ve výsledku je to ten největší king, prostě, který to nakonec zvládá a většinou to jsou ženy. A tak to většinou ale bývá. Jo. Že ten největší, od říkaného chleba největší krajíc. Protože je to primárně o tom, že ten člověk má zkušenosti, jo, ví, jak práce vlastně funguje. Většinou to jsou třeba lidi, kteří v té firmě jsou dlouhou dobu a dokáže se podívat vlastně díky tomu, jak jsi to pochopil, to, že v podstatě nějakou práci dělá pořád repetitivně znova, ale mohli by vlastně třeba dělat jinak. A to je ta logika. Jenom si pojďme zkusit zjistit, jestli na to neexistuje nějaký nástroj nebo nějaká jiná cesta, nebo něco, co mi to urychlí, nebo mě toho i zbaví svým způsobem. No, ale taky to prostě chápat z toho, že prostě existuje sakra práce, kterou si prostě normálně dokážou udělat manuálně a nepotřebuju prostě k tomu nějaký nástroj. Jo, prostě je to prostě běžná věc, která mi zabere 2-3 sekundy, než abych prostě dělal nějakou vibe-codovou prostě věc třeba 3 dny. Jo, když prostě to je fakt jako jednoduchý task, tak proč by na to používal nástroj? Jasně. Já si myslím, já jsem měl jako připravenou poslední otázku, nějakou message to go domů, ale já myslím, že to teď jako zaznělo tady tohle. Že to je ta message prostě, kterou bys měl nosit na paměti, aby jsi neměl, Jirko, ten pocit, že někde ti něco ujíždí nějaký vlak. Jakoby. To je můj pohled. A taky samozřejmě to být připravený se adaptovat. A adaptovat na tu danou věc, která přijde, protože ty změny budou přicházet. Nikdo pořádně nedokážeme se podívat, jak daleko ty změny budou, ale chápat to, že tohle to by mělo být právě na tom piedestalu, to hlavní, a jestli k tomu prostě bude lepší nástroj nebo prostě super nástroj, to už je vlastně jedno. Jo, to není to důležité. Tak na úplný závěr, pojďme si říct, kde tě mohou lidé potkat. Slyšel jsem, že budete na HRku. Určitě, těším se tam a rád si se všemi o tomhle promluvím, hlavně s HRisty, jakým způsobem k tomuhle přistupovat a primárně odebrat jim tady tohleto těžké závaží procesu a víceméně IT složitostí a v podstatě nechat je tam, kde by být měli, a to, aby vlastně pomáhali vést vlastně nějakou adopci v edukační části. No, jestli jsi si všiml, tak HR se hodně proměnilo a téma AI je tam na každém kroku, de facto celá DigiStage je o AI a samozřejmě věřím, že i na vašem stánku bude fronta až ven, ale ať se nebavíme jenom o technologiích, ať to uzavřeme i nějak lidsky. Ty děláš zajímavý sport, který pro Českou republiku není úplně běžný, tak řekni to ty. Jezdím na surfu a vlastně reprezentuju Českou republiku v surfingu mezi handicapovanýma. Pěkně. Pěkný sport. Ještě jsem možná chtěl jít na závěr, mi teďka napadla vtipná věc, že na ty pohovory jednou třeba budou chodit agenti, jo, kteří už něco budou umět a v podstatě firma bude mi nadefinovaná, co budou chtít dělat vlastně za práci a na ten pohovor třeba může přijít agent a vy ho vyhodnotíte, jestli ten agent už je vhodný. No tak ono bude vtipný to, že tam přijdou 2 agenti. Ten agent toho uchazeče a agent firmy. No, myslím, že to nejsme jako daleko od tady toho stavu, kdy to tak bude. Tohle podle mě spoustu lidí jako teď jako těžce uchopitelné, tady tohle, co jsme teď řekli. No, ale to už se ale děje. Ale děje se to, já jsem chtěl říct, že se to děje. I pro mě teda, jako abych... Ty tam prostě pošleš svého agenta. Jo, okay. A firma jako... tam pošle taky agenta. A oni si mezi sebou budou vyměňovat. A bude to mít nějakou relevanci? No ale to už funguje, my tohle zrovna vyvíjíme. Okay. Jo, to už takže funguje. Téma na příští podcast. A nebo na HR, které proběhne 14. a 15. 10. 2026, kde jinde než v Ostravě a v Gongu. My dva s Petrem tam budeme, bude tam i Milos, Enter AI a díky, že jste vydrželi poslouchat a dívat se až do této doby. Díky moc, mějte se krásně. Díky. Ahoj. Ahoj. Ahoj, čau.